Opakování násobení a dělení čísly 4, 5, strana 17, cvičení 4, přečteme si zadání, doplňte do tabulek chybějící údaje. Tak, a než je tam budeme doplňovat, tak si musíme tady podle tohoto uvědomit, o jaké početní operace jde. Činitel, činitel, součin, tak tady to jsou názvy čísel součin, násobení. Dělenec, dělitel, podíl, dělení. Tak. První činitel 5, druhý činitel 3, 5 krát 3 rovná se, no to víte, 15, to je jasné. To byl jednoduchý příklad a teďka druhý sloupeček B. Tam chybí první činitel, takže tady, když mám druhého činitele a součin, tak mě pomůže dělení, když ten součin vydělím tím druhým činitelem. 24 děleno čtyřmi rovná se... 6. 6x4, 24. Pozor, tady už chybí druhý činitel, ale dělení nám znova pomůže. Takže součin vydělím prvním činitelem. 35 děleno 7 rovná se 5. D počítat nebudem, to je obyčejný příklad na násobení. Tak, půjdeme do druhé tabulky. Dělenec, dělitel, podíl 30 děleno 5 rovná se 6. Výsledek tohoto příkladu, ten podíl je 6. Tak, ale pozor, tady nám chybí dělenec. Máme dělitele, máme podíl, takže tady nám k dělení pomůže násobení, když podíl vynásobím dělitelem. 7 x 4 rovná se, ano, 28. 28 děleno 4 rovná se 7. Ale tady je ta výjimka, kdy si dělení musí pomoci samo když nám chybí dělitel. Takže dělenec vydělím, ne, dělitelem a podílem, ale dostanu dělitel. 45 děleno 9 je rovná se 5. 45 děleno 5 je rovná se 9. Pro jistotu rychle zkontrolujem, máme to správně. No a vy to ještě jednou zkusíte do sešitu a tam to budete mít určitě správně.